Bruno Gröning, prohloubení učení Bruna Gröninga. Toto mé učení je výslovná životní moudrost, podle níž žije mnoho mých přátel a měli s ní úspěch. Přijetím tohoto učení se v nich mohla uskutečnit úplná proměna, která dokonce v mnoha případech vedla k dosažení zdraví. Bruno Gröning nikdy své učení neformuloval písemně. Nechtěl vytvořit žádnou novou filozofii nebo ideologii. Jeho snažení směřovalo jen k jednomu cíli, pomoci trpícím. Jim dal na cestu učení o víře, které nespočívá na intelektuálních nebo dokonce vědeckých úvahách, nýbrž pramení z intuitivního vycítění duchovních zákonitostí. Kdo se jim blíže zabývá, nalezne a pozná netušený celek, který dalece přesahuje aspekt vyléčení. Vyzývá lidi, aby věřili v dobro a přeměnili je ve skutek. Křesťanské přikázání o lásce k bližnímu tvoří jádro jeho učení. Příčina nemocí. Mnoho lidí žije dnes ve víře, že nemoc je něco nahodilého, co najednou vyvstane a jakoby z ničeho člověka napadne. Bruno Gröning naproti tomu říká: čím více se člověk od Boha odklonil, vědomně nebo nevědomně, tím méně života vězí v jeho těle. Takže tam bylo sotva tolik života, aby orgány na něj reagovaly. Jak jim to bylo určeno, již nemohl jít s plnou silou životem. Vzdálil se zde od tohoto pramene síly. Nakonec to spojení k velkému božímu prameni síly ztratil. Už nemohl do sebe přijímat sílu Boha a tak se jeho tělo stalo vrakem. Jak může člověk opět dojít ke zdraví, popisuje Bruno Gröning následujícím způsobem. Bůh stvořil člověka krásného, dobrého a zdravého. Tak ho chce také mít. Prapůvodně byl člověk s Bohem zcela spojen. Byla zde jen láska, harmonie a zdraví. Všude byla jednota. Ale když první člověk naslouchal a uposlechl zlému hlasu, který promlouval vně této jednoty, tehdy toto spojení rozbil a od té doby stojí Bůh zde a člověk tam. Mezi Bohem a člověkem vznikla velká propast. Není zde žádné spojení. Člověk, odkázaný sám na sebe, může být, jak chce věřící a modlit se. Na své životní cestě bude zlem napadán a stahován do hloubky. Vy jste se na vaší životní cestě dostali sem dolů. Prožíváte neštěstí, bolesti, nevyléčitelné utrpení. Říkám vám ale, nechoďte ještě hlouběji. Nýbrž já vás volám k velkému obratu. Pojďte nahoru a přes propast vám postavím most. Jděte z cesty utrpení na cestu Boží. Na ní neexistuje žádné neštěstí, žádné bolesti, žádné nevylečitelné. Je zde jen dobro. Tato cesta vede zpět k Bohu. Velký obrat. Stále znovu vyzýval Bruno Gröning lidi k velkému obratu. Upomínal je, aby víru v dobro převedli ve skutky a upustili od špatných zvyklostí. V prvé řadě nabádal lidi, aby nemysleli na nemoci. Stále zdůrazňoval, že nemoc přichází od zla a že zlo je.
Zabývat se jí znamená odevzdat se zlu. To znesnadňuje léčebný proces a může ho dokonce znemožnit. Kdo se zaměstnává nemocí, pevně ji drží a uzavírá se Boží síle. Člověk se má od nemoci oddělit, nepovažovat ji za své vlastnictví, nýbrž v ní vidět zlo. Nemoc nepatří k člověku. Bruno Gröning lidem nabídnul, že jim nemoci odejme. Dejte mi vaše nemoci a vaše starosti. Sami si s nimi neporadíte. Já je za vás ponesu. Ale dejte mi je dobrovolně. Krás, to já nesmím. Když nemoc svobodně odevzdáte, abych vám ji mohl odebrat, je to dobré. Když si ji pevně držíte, tak ani já nesmím nic učinit. 7. přikázání to zakazuje. Nemáš krást. Když člověku odejmu nemoc z pozice moci, hřešil bych. Já nesmím krást. Kdo svou nemoc má rád, pevně ji drží. Kdo na ní může zapomenout, tomu ji vezmu. Protože on ji odevzdal svobodně, nejen v myšlenkách, také v činech. Musíte poslouchat na mé slovo. Nechci vás ovlivňovat. Když nemoc svobodně odevzdáte, pak vám odeberu všechno utrpení. Za jak důležitý Bruno Gröning vnitřní obrat jednotlivce považoval, ukazuje zřetelně následující výňatek z knihy Velký obrat. Také v soukromých rozhovorech jsem často od Bruna Gröninga slyšel rozhodující vyjádření, že nese před Bohem zodpovědnost za to, aby umožnil vyléčení skrze čistou Boží sílu jen těm trpícím, kteří mají přinejmenším dobrou vůli, žít podle Božích zákonů a vyloučit z vyléčení každého, který není ochoten se zla upustit. Mohl bych, říká, provést masové vyléčení tak, že bych řekl: všichni nemocní z jednoho města nebo z jedné země, buďte zdraví. Ale nebylo by tím více ztraceno než získáno? Byli by ti zlí mezi nemocnými k obratu připraveni? Nezneužili by jen opět získané zdraví? Ne. Nejdřív musí člověk dojít k vnitřnímu obratu. Nejdřív musí být ochoten to ďábelské ze sebe vyrvat a nalézt cestu k Bohu. Teprve potom je hoden toho, aby byl vyléčen. Následující slova ozřejmují tento jev a vysvětlují vznik nemocí. Jak vůbec dojde k tomu, že člověk onemocní? Prapůvodně člověk nebyl nemocný. Lidé se stali špatnými, z generace na generaci stále horšími. Špatnost zasáhla tak daleko, že se brzy už nebude moci žít. Spory a nesváry v samotné rodině, více války než míru mezi národy. Starosti přinesly lidstvu duševní utrpení a zapustili kořeny tak hluboko, že lidé museli onemocnět. Jeden zatěžuje duševně druhého. Lidstvo je znetvořené. Lidé se od přirozeného vzdálili. Mnozí ztratili víru v Boha. Kdo ale sejde z Boží cesty, ten se také vzdálí svému zdraví. Pokud chce člověk skrze Bruna Gröninga znovu dosáhnout zdraví, musí být ochoten upustit od špatnosti. Musí se ke špatnému, k nemoci, otočit zády, oddělit se od ní, již nikdy nemyslet, moje astma, moje revma a tak dále. Není to vždy lehké, vyžaduje to vnitřní proměnu. Člověk musí od základu změnit své myšlení. Má věřit,
Ne tak, jak je zvyklý na nemoc, nýbrž na zdraví. Má přijmout víru, že i nevyléčitelná utrpení jsou léčitelná. Co tady Bruno Gröning očekával od pomohledajících? Nezdráhá se to každému logickému myšlení vzít vážně takové pobízení? Jak se mají revmaticky deformované kotníky opět dát do pořádku? Jak mají být ochrnuté údy schopné fungovat? Jak má být možné odevzdat Brunu Gröningovi nemoci, aniž by provedl nejmenší ošetření? Ano, aniž by mu bylo utrpení jen popsáno. Není to urážka pro každého střízlivě uvažujícího člověka? Je to vskutku velký obrat, který Bruno Gröning od lidí očekává. Znamená to přece postavit stranou každé vědecké, rozumově orientované myšlení a přijmout víru v něco vyššího. Jeho učení spočívá na úplně jiných základech, než je dnes běžné. Z materialistického ducha pramenícího rozumového myšlení. Proto Bruno často říká, rozumem určitě nemohu být pochopen. Heilstrom. Bruno Gröning se sám označoval za zprostředkovatele duchovní síly, která přichází přímo od Boha a způsobuje léčení. Tuto boží sílu nazýval Heilstrom, léčivý proud. Aby vysvětlil podstatu léčivého proudu, používal příměr. Srovnával Boha s elektrárnou, člověka se žárovkou. Tak jako žárovka může jen tehdy splnit svůj účel, když získá proud z elektrárny, může člověk žít v božím pořádku jen tehdy, když je napájen silou Boha. Sobě Gröning připisuje úlohu transformátoru. Přeměňuje nekonečně vysoké boží energie tak, aby každý člověk mohl dostat jen tolik, kolik přijmout může. Jeho schopnost příjmu síly byla neomezená. Tak bylo možné například v Rosenheimu a v Traubenhofu, že tisíce lidí cítili současně léčivou sílu a došlo k velkým masovým uzdravením. Bruno Gröning vysvětluje, že prapůvodně existovalo přímé spojení mezi elektrárnou, Bohem a přijímačem, člověkem. Lidé žili na zemi jako děti Boha, v nejvyšší jednotě se svým Otcem. Avšak když se od Boha odvrátili, vypadli z božího pořádku, vydali se na pospas bídě a nouzi. Spojení mezi Bohem a člověkem se přetrhlo. Postupem času vznikala stále se prohlubující propast, kterou již lidé sami nedokázali přemostit. A protože se člověk už vůbec nedokázal vrátit na tu vlastní, na boží cestu, neboť most, který k ní vedl, byl roztříštěný. A on jen, natlačen na hromádku, kolem bloudil sem a tam. Postavil jsem, znovu vybudoval most k této pravé boží cestě. A jestliže ten most použijete, když přes něj půjdete, přijdete na cestu, na tu boží cestu, kde pak vy sami máte spojení k velkému, jedinečnému božímu dílu, kde potom obdržíte ten pravý, správný, ten boží životní proud, abyste pak mohli dále, především ve zdraví, jít vaším životem. A kdo přejde přes tento most a bude dál kráčet tou pravou boží cestou, ten získá úplně jiný pocit. Bude udiven nade vším, co zde je, co doposud ještě nemohl poznat.
Jedině tam teprve obdržíte skutečné napojení na velké boží dílo. Kdo učení Bruna Gröninga následuje a otevře se boží síle, bude boží proud cítit na vlastním těle. Dostaví se v něm úplně nový životní pocit. Bolesti, starosti a nouze ustoupí. Usídlí se v něm zdraví, harmonie a radost. Začne zažívat, že Bůh nepanuje jako nemilosrdný soudce daleko nad hvězdami, nýbrž stojí jako láskyplný otec u lidí a chce jim pomáhat. Propast je překlenuta. Člověk zažívá opět prvotní stav. Ladění. Jak se ale může člověk otevřít a přijmout do sebe boží proud? Jak se boží síle otevřít? Bruno Gröning doporučoval pomoc hledajícím posadit se následujícím způsobem. Paže a ruce nekřížit a nahoru otočené dlaně položit na stehno. Vedle tohoto vnějšího otevření je důležité odpoutat se od všech rušivých myšlenek a zcela se soustředit na to, co se děje v těle. Upřímná nálada, plná víry, je základním předpokladem. Tímto způsobem se může člověk otevřít proudění léčivé síly. Bruno Gröning řekl: Bůh nám dává vše dobré, jen musíme to jeho všechno, co nám posílá, přijmout. Nuže, dělejte to. Proč je držení těla tak důležité, vysvětluje následujícím způsobem. Ti, kteří mají ještě volně se pohyblivé tělo, ti ho rádi často křečovitě svírají. To je také moc zvyku. Nohy nekřížit, nepřehodit přes sebe. Jistě si můžete i občas pohovět, to znamená protáhnout se, zalenošit, ale ne tehdy, když člověk chce přijímat dobro, to boží. Tu pak musí být volný, musí tu sedět nebo stát s otevřenýma a prázdnýma rukama. Kurt T. píše ve své knize Velký obrat. Důležitá je vedle vnitřní přípravy také zdánlivě malá, ale přesto velmi podstatná formálnost. Člověk má sedět neopřen a ani ruce, ani nohy nemá klást na sebe. Vzájemný dotyk rukou působí podle Gröningova pojetí zkrat proudu života v horní části těla. Nohy kladené jedna přes druhou nebo úplně překřížené vedou ke stejným škodám v dolní části těla. Kdo ze zvyku takové chyby dělá, může si, viděno z dlouhodobějšího pohledu, dokonce přivodit opravdu nepříjemné nemoci. Vědomé přijímání síly nazval Bruno Gröning naladění. Člověk se nalaďuje na příjem léčivého proudu. Kde a kdy to se děje, není rozhodující. Důležité je jen, aby byl člověk v klidu, odpoutal se od všech rušivých myšlenek a přesně pozoroval, co se v jeho těle děje. Bruno Gröning se vždy znovu dotazoval svých posluchačů, co cítíte. Máte se ladit jen na to, abyste přijali to pravé. Boží vysílání. Lépe řečeno, dosahovali. Jak tohoto vysílání dosáhnete, to zjistíte. Ale stále znovu musím říkat, že teprve potom, kdy svému tělu věnujete skutečnou pozornost, tedy dávejte pozor, co se v něm děje. Mnohem méně na to, co se děje kolem něho. Nýbrž jen v něm, uvnitř v těle, ve vašem vlastním těle.
Každý člověk může léčivý proud cítit na vlastním těle. Někdo cítí mravenčení, jiný příval chladu nebo tepla. Třetí musí pohybovat pažemi nebo rukama, čtvrtý se třese. Tak vyvolává Hallström u jednotlivých lidí rozdílné reakce. Regulace. Někteří lidé dostávají při příjmu léčivého proudu bolesti. Tento fenomén označil Bruno Gröning jako regulace. Je to znamení začínající přestavby v těle. Regulační bolesti nelze srovnávat s bolestmi u nemoci. Jsou způsobeny působením léčivého proudu a jsou výrazem čištění onemocněných orgánů. Kurt T. k tomu píše: také regulační bolesti dost často matou pomoc hledající. Regulační bolesti musí být. Často se jednotliví lidé, když se dostavily regulační bolesti, obávali, že by mohlo dojít k recidivě. Dostali strach a říkali: je to ještě horší, pojďme k lékaři. Gröning k tomu říká: proto vás upozorňuji, když přijdou regulace, vydržte je. Nestane se nic špatného, nýbrž jen to, že se člověk uzdraví. Forma regulačních bolestí může být rozdílná. Bolesti se mohou podobat oné nemoci, někdy dokonce mohou být silnější. Mohou se ale projevovat zcela jinak. Je to případ od případu rozdílné. Každé tělo reaguje na léčivou sílu zcela individuálně. Regulačních bolestí nemůže být člověk ušetřen. Je to část čistícího procesu, při němž se duchovní cestou odstraňuje nečistota nemoci z těla. Bruno Gröning vysvětloval fenomén regulačních bolestí na příkladu znečištěné konve na mléko. Ptal se, co se musí udělat, když má být zkyslé, páchnoucí mléko v konvi vyměněno za čerstvé. Odpověď je zřejmá. Nejdříve se musí zkažené mléko vytřást, potom konvici vyčistit. Zcela podobně, v přeneseném smyslu, je to u člověka. Vezměme nyní tělo jako konev, nemoc jako zkažené a zdraví jako dobré mléko. Pak se musí člověk nejdříve myšlenkově od nemoci oddělit, špatné mléko vytřást. Potom se tělo od špíny nemoci očišťuje. To jsou regulační bolesti. Teprve vyčištěná nádoba může být plněna čerstvým mlékem. Zdraví vstupuje do člověka. Na jiném příkladě srovnává člověka s miskou na ovoce. Vezměte misku, která je naplněna jednočím, třeba ovocem, které celé dny leží, tedy leželo, a nikdo se o ně nestaral a nikdo nevěděl, že by je měl ošetřovat a ono se zkazilo. Toto ovoce už není k užitku a nyní přijde někdo a chce vám dát nové, zdravé ovoce. Tedy byla by velká hloupost, kdyby to nové, zdravé ovoce bylo položeno na to staré, protože nové by se zkazilo, stejně jako již to staré. Když chcete mít zdravé ovoce, musíte nejprve to špatné, nezdravé, nepoživatelné dát stranou. Ale nejen to samo. Nýbrž musíte také vyčistit i samotnou ovocnou misku, aby zdravé mohla přijmout. Srovnejte misku s vaším tělem a ovoce s vašimi nemocnými orgány. A zdraví je to, čeho se nadějete. Ale je to nemožné, pokud špatné nemůžete odhodit. V tomto případě to znamená, pokud se zabýváte vaší nemocí. Svobodná vůle. Když se objeví bolesti, není vždy lehké věřit na regulační procesy.
Mnoho lidí pak znejistí, jsou to regulační bolesti nebo příznaky nemoci. A začne vnitřní boj o víru. Tady se rozhoduje, jestli člověk obdrží uzdravení, respektive jak dlouho bude uzdravující proces trvat. Záleží na tom, čemu věnujete více víry. Jestli myšlenkám na nemoc nebo myšlenkám na uzdravení. Věří-li dále na nemoc, tak si ji také ponechá. Pokud se ale přece probojuje k víře ve zdraví, pak se může léčivý proces uskutečnit. Člověk rozhoduje sám. To je důležitý bod učení Bruna Gröninga. Stále znovu zdůrazňuje, že má člověk svobodnou vůli, nejvyšší dar, který může Bůh nějaké živobytosti dát. Pozvedá člověka ze stupně řízeného stvoření svobodného dítěte, které plní Boží přikázání ne z donucení, ale z vlastní vůle. Přitom mu ale umožňuje se proti Božím zákonům provinit. Bruno Gröning respektoval nejvyšším způsobem svobodnou vůli člověka. Proto může pomoci jenom tomu, který si pomoci nechá, který je připraven se od nemoci oddělit. Smí člověku odebrat pouze to, co mu silou své svobodné vůle sám dá. Kdo na své nemoci sedí, stále na ní myslí a mluví o ní, ten bude na uzdravení marně čekat, tak řekl Bruno Gröning. Smím pomoci najít člověku cestu k Bohu, ale nesmím mu jeho rozhodnutí o tom ani vzít, ani ho nesmím k dobru nutit. Každý musí svou cestu najít sám. Dobro a zlo. Když má díky svobodné vůli člověk možnost se rozhodnout, naskýtá se otázka, jaké jsou možnosti, mezi kterými může volit. K tomu řekl Bruno Gröning. Nepodceňujte a nezapomínejte, přátelé, že člověk žije mezi dobrem a zlem. Mezi tím žije. Tuto dobré, tady to zlé, a v tom je člověk. On rozhoduje. Člověk má volbu. Může konat dobro nebo zlo. Je-li některý z jeho bližních v nouzi, může mu pomoci. Může bez povšimnutí projít okolo, anebo může dokonce z nouze druhého pro sebe těžit. Může dělat, co chce. Člověk stojí ve svém životě vždycky, vědomně či nevědomně, na rozcestí, kde se musí rozhodnout pro dobrou nebo špatnou stezku. Většinou jsou to každodenní události, které určují běh osudu. Jak je to například, když se ze zlosti nad upřímným slovem rozejdeme s přítelem. Z hněvu kvůli šéfovi přijdeme o místo, nebo propásneme kvůli uražené hrdosti jedinečně. Jak často jsou to spontánní rozhodnutí, kterých později litujeme, ale která už nejdou vzít zpátky. Jeden nepatrný okamžik může rozhodnout o celém dalším životě, k dobrému nebo špatnému. Ale jak k tomu dojde? Kdo to stojí za těmi pojmy dobro a zlo? Není celý život produktem slepé náhody, které je člověk bezmocně vydán? Dobro, jak vysvětluje Bruno Gröning, pochází od Boha. Zlo od jeho protějšku, od satana. Ten skutečně existuje a uložil si za cíl zničit vše dobré, boží. Bruno Gröning říká, kdo to dělá, kdo nevyzkouší všechno, aby to dobré boží zničil? Odkud přichází nemoc? Nemoc u všeho, co zde na této zemi roste. Vezměte si, co chcete. Nějaké ovoce nebo nějakého jiného živého tvora.
Satan se pokouší stále znovu a znovu všechno zničit. A také to dokázal. Trápit člověka. Satan, který existuje na této zemi, zkouší všechno, aby zničil to dobré a boží. Kde Bůh, tam láska. Kde Satan, tam válka. V duchovním smyslu stojí oba póly proti sobě. Bůh jako život sám a Satan, který ho chce zničit. Stojí jim po boku zástupy duchovních bytostí a boj je veden s veškerou tvrdostí. Obě strany mají ohromnou energii. Jejich podstatu popisuje Bruno Gröning jednoduchými slovy. Boží síla je budující, ta zlá, ďábelská, satanská je bořící. Obě může člověk do sebe přijmout a nechat působit, jak na těle, tak také na duši. Ta jedna působí jako posilující a tvořící, ta druhá jako oslabující a bořící. Pozitivní síla v sobě nese uzdravení, negativní nese nemoc. Bruno Gröning říkal, že nemoc pochází od zla a ne, jak je mnohdy tvrzeno, jako trest boží. Takové myšlenky označil jako lež a rozhodně je odmítl. Bůh netrestá. Nemoc je následek špatných myšlenek a činů. Když je tato příčina překonána, je také odstraněn důsledek a to je boží vůle. Není to tak, jak si lidé myslí, že nemoc by byla božím trestem. Je to srovnatelné s tím, když dítě opustí rodičovský dům. Tu nemohou rodiče nad ním držet ruce, nemohou dítě dále chránit. Tak jsme také my opustili našeho Otce. Nesmíme zapomínat, že my sami jsme jenom boží děti. Jenom on nám může pomoci. A on nám pomůže, když jsme znovu k němu našli cestu. Myšlenky jsou síly. Bruno Gröning nabádal často své posluchače k tomu, aby ověřovali své myšlenky a přijímali jenom ty dobré. Bůh a Satan nejsou jenom síly, ale také myšlenkové zdroje. Nepřetržitě vysílají myšlenky. Člověk nemůže, jak říká Bruno Gröning, sám myšlenky produkovat, nýbrž má schopnost je přijímat. Je tak důležité, jaké myšlenky člověk přijme, protože myšlenky jsou síly. Chce-li člověk dobro, tak mu pomůže Bůh, chce-li zlo, pomůže mu Satan. Člověk není bez vůle vydán všemu, co mu přijde na mysl. Sám rozhoduje, které myšlenky strpí a které ne. Výběr by však přitom měl provádět svědomitě, ne povrchně. Na každou myšlenkou stojí síla. Pozitivní myšlenka tvoří, negativní myšlenka boří. Radostná zpráva povznáší, smutná sklidí. Myšlenky jsou duchovní síly. Nesou v sobě moc, o které dnešní lidstvo už sotva něco víc tuší. Myšlenka vytryskla z lásky a taková může člověka přivést k tomu, aby svůj život dal pro druhého. Naproti tomu myšlenka spojená s nenávistí může člověka dohnat až k tomu, že druhého zabije. Střeste se každé zlé myšlenky. Toho byste si už dnes nemuseli být vědomi, že pokud byste přijali jen jednu jedinou zlou myšlenku, tak jste vždy znovu zjistili, že se na vás hrnuly další zlé myšlenky a vy jste pak také říkali zlá slova. Tedy všechno, co do sebe přijmete, musíte ze sebe taky dát. Přijmete-li jen jednu jedinou zlou myšlenku, stanete se služebníkem zla, stanete se skutečně služebníkem Satana.
Nechte si tohle říci. Ale co může člověk dělat proti depresivním, zpochybňujícím a vnucujícím se myšlenkám, strachu a podobně? Jak se má proti nim postavit? Vynořují se náhle jakoby odnikud, doslova se vloudí dovnitř a chtějí ovlivnit jeho náladu. Co má dělat? Satan chce člověka negativními myšlenkami, jedno jakého druhu, svést k omylu, odvést ho od boží cesty. Chce, aby se člověk bál, zlobil se, pochyboval o dobru a prohřežoval se proti božím zákonům. Aby ho dosáhl, šálí ho tím, že je člověk hracím míčem nedobrých myšlenek a pocitů a že je jim bezmocně vydán na pospas. Ale to je klam. Bůh stvořil člověka takového, aby skrze své myšlení, mluvu a skutky mohl sám rozhodovat. Objeví-li se před jeho vnitřním zrakem nedobrá myšlenka, tak ji může klidně, ale jistě odmítnout. Když přitom zůstane pevný ve svém rozhodnutí, musí zlo ustoupit a nemůže nad ním získat žádnou moc. Člověk sám svou svobodnou vůlí rozhoduje o svém osudu. Člověk jedná podle své vůle. Jaká je vůle, taková je myšlenka. Myšlenka vede člověka k činu. Na jednom jednoduchém příkladě ukázal Bruno Gröning, jak velký význam myšlenkám náleží. Při stavbě domu je prvním impulzem vůle, respektive přání dům postavit. Poté se myšlenka stále více konkretizuje, až vznikne přesný plán. Až doposud existuje stavební dílo vlastně jenom ve fantazii budoucího pána domu. Vlastní stavba je teprve poslední krok na dlouhé cestě, jemuž předcházejí četná přemýšlení a příprava. Stejně tak je to s uzdravením. Nejprve zde musí být vůle být zdrav, pak následuje myšlenkové oddělení se od nemoci a nakonec přijetí víry v uzdravení. Teprve posledním krokem je na těle probíhající uzdravení. Není to v podstatě žádné dílo člověka, nýbrž akt boží milosti. Člověk si je nemůže zasloužit, ale může je dosáhnout. Člověk je duch. Bruno Gröning objasňoval svým posluchačům pravou podstatu člověka takto. Kdo jste? Ptal se. Žádný z jeho posluchačů neznal kromě svého jména žádnou odpověď. To ale Bruno Gröning nenechal jen tak. Jste vaše tělo? Zkoumal dále. Na tuto otázku jsme my, přátelé, vykoktali ano, protože jsme nic lepšího nevěděli. Na to přišlo jeho kategorické ne a trval na tomto. Kdo jste doopravdy? Na naše mlčení nám vysvětlil, že už od pradávna nejsme tělo, ale duch. Naše tělo jsme dostali zapůjčeno od Boha jenom pro tento pozemský život. Dostali jsme ho při narození a odevzdáme je zemi, jakmile odejdeme domů. Naše duše vytváří spojení mezi duchem a tělem a bere si dobré a špatné zkušenosti odtud sebou na onen svět. Duše je nosičem boží jiskry, která v okamžiku, kdy se člověk ve víře otevře, umožní vztah k Bohu. Uzavřeli se však duše v nevíře, zůstane spojení k Bohu přerušeno. Tělo není tedy to podstatné v člověku, ale jenom tělesná schránka pro duši a ducha. Tak také při smrti se nic nestrácí, jak tomu dnes hodně lidé věří, ale život jde dále, není vázán na tělo. Člověk je duch, jeho tělo je dar, který mu Bůh svěřil jako nástroj pro pozemský život. Vlastním určením člověka je užívat tělo k dobru a s jeho pomocí převádět dobré myšlenky v činy.
Díky svobodné vůli má ale člověk i tu možnost, aby je zneužil ke zlu. Ke krádežím, k zabíjení, k ničení. Podle skutku člověka lze vyčíst, s kým je ve spojení a v koho službách je. Ve službě Bohu nebo ve službě satana. To nevypovídá, že je člověk jako takový špatný nebo dobrý. Nýbrž člověk je a zůstane boží. Nikdy není ďábelský, nikdy není satanský, nikdy není člověk zlý, ale pokud opustí Boha, pokud sám sebe zanedbá, může být jen zajat zlem. Zlo jej uchopí a on mu pak musí sloužit. Není to ten člověk, který dělá zlo, ale to zlo samo. Od zla není nic, co bychom mohli dobrého očekávat, ale stejně tak od Boha nic zlého. Když je člověk příliš slabý, propadne zlu, spadne dolů. Pak nemůže jít po cestě vedoucí vzhůru. Nedostává se mu síly. Padá a spadne zlu do náruče a je pak zlu vydán na pospas. Když potom nepřijde záchrana, pomocná ruka a nevytáhne ho odtud, je na pěknou dobu ztracen. Pak bude muset zlu sloužit. Povinností každého člověka je držet své tělo v pořádku. Každá negativní myšlenka ale, každé zlé slovo a každý zlý skutek působí na tělo škodlivě. To znamená, když duch není spojen s Bohem a dá se na pospas negativním silám, může to vést k onemocnění těla. Když se ale duše znovu otevře proudění boží síly a spojí se s duchem, bude následovat uzdravení těla. Z tohoto důvodu je vlastní postoj ducha tak rozhodující. Nikdy nesmí být uzdravení slibováno. Vždy to záleží na člověku samotném, jak se otevře dobru a jak si učení Bruna Gröninga vezme k srdci. Ošetřování těla může mít nějaký účinek, ale neodstraní příčinu. To může jenom člověk sám, jestliže provede velký obrat. Bůh je největší lékař. Opravdu léčit dokáže jenom Bůh. Žádný člověk. Bůh je největší lékař. Pro něho neexistuje nic nevyléčitelného. Nic nemožného. Stále znovu říkal Bruno Gröning. Důvěřuj a věř. Pomáhá a léčí boží síla. To jediné, co od člověka, který hledá pomoc, očekává, je ochota mu důvěřovat a přijmout víru v Boha, léčivou sílu a vlastní uzdravení. Pokud člověk tyto požadavky splní, může Bruno Gröning pomoci. Dokonce, je-li víra jednotlivce příliš slabá, nabízí svoji pomoc. Tak jestli dnes ještě nemůžete věřit, budu to dělat za vás, až skutečně uvěříte. A jestli dnes ještě neprosíte, ještě se neumíte modlit, chci také toto ještě pro vás udělat. Tak může být skrze Bruna Gröninga zprostředkována každému člověku boží pomoc. Nikdo není z toho vyloučen, všem má být pomoženo, všichni mají zažít spásu. Lidé mají prožít, že Bůh není žádný trestající soudce, ale milující otec. Všichni lidé jsou jeho dětmi a on je jim přítelem a spasitelem. Díky Bruno Gröningovi může člověk opět zažít zázraky Boha. Ochrnutí chodí, slepí vidí. A ti, kteří byli plni trampot, se těší ze života. Bůh je pro všechny lidi největším lékařem a pomocníkem. Pro něho není nic nemožné. Bruno Gröning říkal,
Je mnoho, co nelze vysvětlit, ale nic, co by se nemohlo stát. Kázeň v myšlení jako brána k božímu světlu. Pro mnohé lidi neznamená pozitivní myšlení o nic víc, než jistý druh techniky, kterou je nutno použít k tomu, aby si člověk vtloukl podle libosti určité myšlenkové obsahy a tím se přeprogramoval. Tento postup je často nabízen na různých školeních managementu a je doporučován jako koncept úspěchu k dosažení hospodářských cílů. S jistotou můžeme říci, že myšlení představuje jeden z nejmocnějších zákonů ducha, ale mělo by velmi blahodárné účinky, kdyby se lidé znovu na zapomenutou moc myšlenek upamatovali. Přece jen představuje ale uvědomělé řízení myšlenek k dobru podstatně víc, než je nějaká technika k přeprogramování ducha z důvodu potřeby. Bruno Gröning byl přesvědčen, že všechny dobré myšlenky a dobré pocity přicházejí od Boha. Člověk, který přijímá dobrou, víry plnou myšlenku, se skrze ní spojuje s pramenem dobra. Tyto souvislosti jsou patrny už při pozorování příjmu léčivých sil. Dobré myšlenky otvírají současně bránu srdce člověka léčivým silám Boha. Z toho i vyplývá, proč je to možné, že dobrého, nápomocného slova nebo z dobré myšlenky čiší tolik síly takovému druhu. Tak dlouho, jak je člověk schopný si dobrou myšlenku ve víře udržet, tak dlouho zůstane uživující spojení zachováno. Když ale připustí vtíravé myšlenky pochybností do svého nitra, uzavře svou duši a tím i bránu božímu světlu ve svém srdci. Myšlenkový příklon k dobru, to znamená k Bohu, je tímto nejdůležitějším předpokladem každého léčení a duševního rozvoje. Bruno Gröning k tomu řekl v jednom projevu: musíte sledovat jen to dobré musíte následovat. To znamená, dobro musíte následovat. To máme za úkol všichni, k tomu jsme souzeni. To musíme činit. To je si každý sám sobě dlužen. A když toho někdo není poslušen, komu není rady, tomu není pomoci. Bůh nám dává vše dobré, jen musíme my to vše jeho, co on nám posílá, do našeho nitra přijmout. Takže učiňte tak. Záleží jen na člověku samotném, aby se rozhodl pro první krok na cestě zpět k Bohu, k činění dobra v sobě samém tím, že svou vůli a své myšlenky k dobru obrátí a vytvoří tak duševní předpoklady pro léčivé a oživující spojení s prameny všeho dobra. Myslím, že se mi podařilo důkladně vyložit, jaký ohromný význam pro tělesné a duševní blaho člověka v sobě skrývá disciplinovanost myšlenek. Nepochopitelná však zůstává ta skutečnost, že tomuto základnímu předpokladu mravně morálního a duchovního zrání člověka není ani ze strany státní, ale zvláštně ani ze strany církevní připisován zvláštní význam. Tímto je již v základu zmařena šance dát člověku již do vínku osobní a citelné spojení s léčivou silou Boha. Na druhé straně je stejně tak politováníhodné, když je v mnohých ezoterických kruzích pozitivní myšlení představováno jako možnost, daná člověku k jeho samospasení. Spasit a léčit lidi může jen ten jediný, a to je Bůh sám. Dobré myšlenky plné víry jsou to jediné,
a to nemůže být nikdy dost důrazně řečeno, které jsou branou k srdci, kterou člověk otvírá z vlastní vůle tím, že se oddělí od negativního a umožní tak nekonečné působení Boha ve svém nitru. Každé uzdravení a každé duševní obohacení, které jsou následkem takového niterného stavu člověka, je vždy jen dar a milost Boží. Podřízenost Bohu místo podřízenosti člověku. Cesta vedoucí zpět k citu. Poněvadž je role myšlenkového života člověka v jeho pozemském bytí jistě nepodcenitelná, je na místě otázka, jakým způsobem je možno rozeznat myšlenky dobré od myšlenek negativních. Bruno Gröning řekl v jednom projevu: to, co nemůžete vidět, můžete cítit. Z tohoto důvodu je vaše tělo opatřeno vícero smysly. Ty však musíte znát, ty musíte všechny používat. Byl přesvědčen o tom, že každému člověku je dán vnitřní smysl, který mu umožňuje poznání duševní oblasti jeho bytí. Dobrá myšlenka je stejně tak jako myšlenka negativní naplněna určitou duchovní silou, která se ve spojení se silami víry v člověku projeví v jeho životě buď nápomocně nebo škodlivě. Stejně jako vnímá oko světlo, ucho zvuk, stejně tak je myšlenka po svém specifickém duchovním vyslání tomuto vnitřnímu duchovnímu smyslu vnímatelná. To se dá ukázat na jednoduchém příkladu. Jestliže se člověk vnitřně podle povahy citu myšlenkovému postupu. To zvládnu, to jsem schopen. Otevře a hned na to nechá na sebe působit opak. To nepůjde, to nemůžu nikdy zvládnout, to se mi nepodaří. Bude tak rozdílné, můžeme rovnou říci protichůdné vyzařování, zřetelně citelné pro každého, kdo vlastní tento do určité míry vyvinutý vnitřní duševní smysl. První myšlenkový postup zprostředkovává příjemný pocit, zatímco druhý je pociťován jako nepříjemný a u mnoha lidí může dokonce vyvolat i duševní bolest. Toto se děje i při jiných myšlenkách, i když to zde není tak citelné. Když však stojí k dispozici každé myšlence duchovní vyzařování, které je vnímatelné, musí to ve stejné míře platit i pro slova a činy. Zrovna tak jako pro všechny formy a jevy jsou totiž materiálním výrazem myšlenek. Kdo z nás už nebyl kdy přinucen mít se na pozoru před člověkem, který nám lichotil a hovořil k nám milými slovy. Náš cit nám však prozrazoval něco jiného. Často je to ten cit, který rozezná zlé úmysly za smějící se přátelskou fasádou, i když by všechny ostatní rozumové argumenty mluvily jinak. Jiní by mohli dokonce referovat o tom, že při myšlence podniknout něco určitého pocítí značnou nevoli k tomuto úmyslu a nemálo lidí vděčí dokonce svým životem jen této skutečnosti, že tohoto pocitu uposlechli. Jedna známá mi vyprávěla, že měla jednoho rána zcela nepříjemný pocit zrovna v tu dobu, kdy se její matka chystala do práce a sdělila jí, že tam dnes pojede autem. Vycházejíc ze svého pocitu, prosila pak moje známé svou matku, aby autem nejezdila a nechala ho pro dnešek raději stát. Matka její radu uposlechla a jela drahou. Skutečně se udála toho rána autonehoda zrovna na cestě, kterou by matka jela, a dokonce i hodina byla shodná.
Kurt A. popisuje podobný zážitek známého lékaře. Den po výbuchu v Černobylu chtěla podniknout paní H. s dětmi výlet do hor. Její muž jí v tom však zcela rezolutně bránil. Ne, dnes ne. Odporoval přímo zarputile. Něco nebezpečného je ve vzduchu. Dnes nesmíme do hor. Zůstaneme raději doma. Paní H. znala svého muže dobře a věděla, že v tom případě nemá smysl mu odporovat. Věděl asi víc. Den na to se dozvěděla to, co on věděl už den předtím, lépe řečeno cítil. Z poškozeného reaktu unikla radioaktivita. Mnoho lidí by mohlo vyprávět podobné zážitky. Zdá se, jako by zde byl člověku skrze jeho pocit umožněn přístup k poznání, které přesahuje naučenou vědu a vnímavost vnějších smyslů, a to v podstatné míře. Zvláště při jednání s jinými lidmi by měl člověk dbát na své pocity. Bruno Gröning nabádal k tomu, aby si člověk vnitřně kladl otázku: sympatický nebo nesympatický? Přitom, aby si všímal svých pocitů, aby se eventuálně vnitřně uzavřel a jednal s odpovídající pozorností. Zvláště lidé, kteří se nacházejí na cestě k uzdravení, si musí dávat pozor, kým se obklopují a komu otevírají svá srdce. Bruno Gröning byl přesvědčen o tom, že byl tento cit dán člověku Bohem. Nazýval ho také jako opravdový lidský instinkt, aby mu sloužil jako spolehlivý poradce na cestě k dobru a pravdě ve spletitosti životních dojmů a v rozpolcenosti lidských mínění a učení. Jednou řekl: člověk uklouzl tím, že ztratil ten pravý lidský instinkt. Ne dnes, ne včera, ne. Trvalo to celé generace a pozvolna došel člověk tak daleko, kde je dnes. Krátce řečeno, dnes je člověk tak daleko, že už dál ani nemůže. Bruno Gröning viděl v rozeznání tohoto pocitu v chaosu myšlenek a pocitů denního života a v jeho respektování nevyhnutelný předpoklad k návratu člověka k Bohu a ke zdraví. Kdo se naučí rozvinout v sobě tento smysl, až k jeho původní srozumitelnosti uvědomělého vnímání, tomu bude umožněn přístup k jedné instanci v jeho nitru, která ho bude schopna osvobodit ze sevřenosti lidských mínění. Neboť v lidských pocitech lpí mnohem víc než jen smysl, který poskytuje nezvyklý náhled do pozadí jeho životních okolností. Člověk se může na tuto instanci obrátit a zažít, že se mu dostane odpovědi na jeho otázky. Zdá se, jako by měl člověk skrze tento cit spojení k nějakému rádci a pomocníkovi, který však není z tohoto světa. Často přijde samo od sebe nějaké varování, nějaká ponuka, aniž bychom je vědomě vyhledávali. Bruno Gröning mluvil o vnitřním vůdci, o vedení božím, které člověk vnímá pomocí tohoto citu. Byl toho názoru, že každý člověk má otevřenou možnost, stejným způsobem, jako pociťuje božskou sílu na svém těle, pociťovat také boží vůli ke všem otázkám života. Každému čtenáři musí být zřetel, jak obrovský význam má nejen v osobním životě člověka, ale i v životě celé společnosti vedení člověka k tak dokonalé schopnosti vnímání. Kolik bídy a utrpení vzniká jen z neschopnosti a chybějící ochoty lidí prosit pokorně vševědoucího o radu při mnohých závažných rozhodnutích.
Bruno Gröning k tomu řekl: člověk však, krátce řečeno, ztratil svůj pravý člověčí instinkt. Nemůže být proto veden, nemůže být dálkově řízen. Pán Bůh ztratil své vedení, protože člověk na tom usilovně pracoval a říká: jen si vytloukejte klín klínem. Vím, že je mou povinností dát lidem na jejich cestu ponuku k přepnutí, aby tak našli znovu ten svůj lidský instinkt, aby byl v nich. Já jsem se nechal přeškolit. Jak je přeškoleno lidstvo? Takové množství knih. Tak to se nemůže vše udržet. Jeden píše o nějakém tématu takto, druhý zase jinak. A co je správné? Žijeme v chaosu. My lidé bychom se měli učit od zvířat. Musíme zpět, ale ne, abychom se stali zvířaty. Nýbrž, abychom nalezli svůj ztracený lidský. Většina lidí už není schopna porozumět a následovat tomuto jemnému dýchnutí, této tiché vnitřní pohnutce, která je chce láskyplně vést životem. Často chybí potřebná síla a víra. Na mnoze však jednoduše vůle být tomuto pocitu, to znamená sám sobě, Bohu oddán. Většinou jsou mínění jiných lidí anebo sám rozum silnější. Je dávána přednost zdánlivému míru předtím zůstat věrný vlastnímu srdci. Bruno Gröning a jeho učení.